Ahoj, právě se nacházíme na fakultě strojní Západočeské univerzity v Plzni. Dnes se jdeme podívat do jejich laboratoří. Tak pojďte. Právě jsme na katedře průmyslového inženýrství a managementu na Západočeské univerzitě v Plzni. Kde se přesně nacházíme? Co to tady máme? Vítejte v jedné z našich laboratoří. Zde máme kolaborativního neboli spolupracujícího robota a automatický vozík, takzvané AGV. Tato laboratoř tak slouží k tomu, aby jsme studentům ukázali praktickou aplikaci moderních technologií, které se používají v průmyslu. Pravděpodobně znáte z různých exkurzí či různých záběrů z továren klasické průmyslové roboty, kteří šroubují, svařují, lakují, ale oproti nim, tak ten kolaborativní, tak nepotřebuje žádné oklecování, ale je určen pro kolaboraci, pro spolupráci s člověkem, takže on má různé senzory, díky kterým, tak kdyby došlo ke kontaktu s člověkem, tak zastaví. Co se týče AGV, automatického vozíku, tak to se používá v rámci dopravy materiálu v rámci interní logistiky, například zásobování linek, kdy vy ušetříte zásobování pomocí vláčků, takže i toto zařízení tady máme. Tuhle linku jste si postavili sami? Byla postavená ve spolupráci společností zabývající se implementací robotů s tím, že tu samotnou implementaci, tak v rámci diplomové práce, včetně programování kolaborativního robota, zajišťoval student katedry. K čemu se dá využít tato linka? V rámci prvního ročníku tak studenti absolvují předmět zabývající se programováním a v závěru semestru tak v rámci této laboratoře je jim ukázáno, jak se mohou v základu programovat roboti, aby viděli praktickou aplikaci toho, co se učí. Zároveň my ji využíváme v rámci diplomových prací, případně semestrálních projektů, kdy na to manuálním pracovišti, tak plánujeme i například testovat ergonomii v rámci předmětu průmyslové inženýrství. Můžete nám ukázat, jak tato linka funguje a můžu se do toho taky zapojit? Samozřejmě, zapojíme vás v rámci manuálního pracoviště. Tento kolaborativní robot tak bude doplňovat tyto takzvané puky, tyto kovové válce do paletek a vy je potom budete na manuálním pracovišti vracet zpět do těchto zásobníků. Já vám moc děkuji za ukázku vaší práce a pokud vás zaujal tento kolaborativní robot, přijďte studovat na katedru průmyslového inženýrství a managementu na Západočeskou univerzitu v Plzni.